Takže čau lidi, já jsem videa, dneska jsem tady společně s Paulikem 333. Koukněte se na YouTube kanál, dajte mu 40 odběratelů a mě 5. A dneska máme tady tak slibovaný push na 7150 trofejí. Tak jo, doufám tedy, že to dáme hned na první pokus. Tady si vezmeme tuhle postavu, dáme solo a jdeme na to. Takže jo, Pauliku 333. Jo. Tak jo. A seká se nám to opět, jako vždycky. Počkat 3 poháry, to je takový třetí místo. Ale já jsem mrtvej. Nevadí. -2, takže zase musím vyhrát. A mám 7150. No, tak 5, no, to je jedno. Tak si vezmeme si Gina a jdem to pušnout. Do Gina si koupil se gemy. To jsem říkal. Už. A kolik to stál tenkrát? 209, no 350. A než byl kolik jich bylo týden? Mám 0 gemů. Ne, počkej, 0, ne. Ty máš 0? Nemám jich 0, počkej. Ty? Já jsem měl Ale ninja. 80. Mě to tam nebavilo to. Já nehraju moc. Já hraju Brawl Star, ale ne moc. Mám 6000. Začíš, jo. Ale mám 6400. Tak jako natáčíš ho jako jednou za to. Jednou za jeden, no. Kleško do Jinak si Kleško dlouho natáčíš. nevyšlo. A u tebe na kanále taky. To je jedno. Každý se píše jako Napište do komentáře, jestli fakt nechcete na Kleško. Tak jo, tak ještě streamovat, jo. My vyberám na nás, abyste neprojel. Ne, Nevím, proč nejde. 6. místo, že jo? Plus Plus 1. jeden. To zase budu pušovat To jsme tady týden, jako všichni, vždycky. Tady každý tady, pokaždé tady Tam opening jednoho boxu. Jestli to jestli vyjde. to dáme. No tak 4 bar. Jo, to víte, to vyhraješ. Dáme si duo showdown. A už natáčíme 2 minuty. Tak jo, jsme ve hře. Tady z 8 bit. Byč. Počkej, ty hraješ. Duo showdown. Já jsem to nebyl hrát. To je těžký. Na to se prdě, protože oni tam jsou furt ty Ale 8 on je bit. slabý, ten nový lidi napište do komentářů, že je slabý. A je to jeden z nejpomalejších brawlerů. Vždycky koho ten super se přijezky. Mi tam přidal tyka. A ten lepší, aspoň, ten běhá rychlejc. Ale bibita, to je jediná lepší. Já normálně mám. A ty ji taky máš? Ne. Když mám 19, 28. Těch bude obelerů. Tak tady, Že mě se ten jeden účet vymazal, tam jsem jí měl. ne, tam si Ale mám tam si měl přeci ipem. Ale mám zase Spajka. Tady. Ne! Ten tam to, v novém účtě. Jenže to by to furt zůstal, ty to by se ani jedno nevymazal, ty máš ten samý. Takže jsem si udělal toho Wizarda Barleyho, víš? Já ho taky mám. Tak jo, teda jsme třetí, čujeme druhý místo a máme to pušlý. A Piper, ta je to taky hnusná, že jo? Jaký teď úplně změnili. Že jo? Jo, lidi, napište komentář. Napište komentář, že je úplně hnusná. Jo, jsme druhý. Máme 7500 pohárků, nebo kolik? Jo, první místo dokonce. Jakých 7500, 7150. Tak 7150. Máme 7150 pohárků. Něco, kolik dostal? A máme dokonce i boxík. 7000. 7155 trofejí. A tady máme. Tady si vybereme 50 coinů. Tady si dáme box. Tak, tohle Upgradeneme. 8 bit si tady upgradeneme.
Jo, kdybyste nevěděli, že mám taky na něj skin, no. A 30 gemů jsem si koupil. Tak koukám, co upgrademe. No máš jenom tady stupený. Já upgradeu úplně všechno. Tak upgradeu. Penny ne, to moc nehraju až tak. Rosu bych mohl. Kdo by se upgradeoval? Rosu beru. Teďka Tak ne. jo. A dneska z tohoto videjka je to všechno. Já s vámi se určitě koukám, jak jdeme se opravili 43. Čau. Čau.